to byl báječný nápad ozdobit tenhle velký dům. Díky, Šmoulinko. A je to. Šmouličkovi to taky udělalo radost. Děťátko, dovol, abych ti jako první popřál šťastný dluhový den. No jo, ale jestli dnes nezaprší, tak duha nebude. To je opravdu velký problém, taťko Šmoulo. Když totiž nebude pršet, nebude ani duha. A když nebude duha, nebude ani duhový den. To je pravda, Koumáku. Ale ještě nikdy jsme neslavili duhový den bez duhy, taťko Šmoulo. Ano, já vím. Bože, chudáček Šmoulíček, první duhový den a bez duhy. Řekl bych, že je to velmi tragická situace. Však to Šmoulíček přežije, Koumáku. Já nevím, Nešiko, že ty jsi samý malér. Tak dost, Koumáku. Já se moc omlouvám, taťko Šmoulo. Já vím, to nic, Nešiko, tak to uklid. Podívejme se, tady to je. Déšť, déšť, deštík, deštíček, průtrž, déšť, duha. Oblouk na obloze složený z barev spektra v rovnoměrných pásech je způsoben refrakcí, reflexí a disperzí. O, směšné! Každý přece ví, že duhu dělá matka příroda a proto ti hnusní Šmoulové budou mít prostě smůlu. Z oslav dnešního duhového dne nebude nic. Na obloze není ani mráček. To je dobře, konečně můžu dokončit svůj mistrovský obraz. Nemůžeš něco podniknout, taťko Šmoulo, přece musíme mít duhu. Je mi líto, Šmoulinko, ale počasí řídí jedině matka příroda. No jo, ale třeba zapomněla, je už přece jen stará. O, promiň. To je v pořádku, Šmoulinko. Práce, práce, práce. O, to je hrozné. V životě jsem neviděla takové roční období. Starý let na severním pólu, sněžení na poušti a ke všemu ty sopky. Neměla jsem vůbec čas na místní záležitosti. Ještě čaj? Ne, děkuji. Už musím běžet dál. O, můj milý, je to hloupé stěžovat si právě tobě, když ovládáš čas na celém světě. Máš pravdu, je to tak, jsem pořád v běhu. Dobrá, ale vrať se brzy. To víš, že se vrátím. O, mimochodem, včera jsem byl u duhového mužička, velice si stěžoval na... Já vím, není žádná duha. Ti ubozí malí Šmoulové mají dneska duhový den. Nerada bych ji zklamala, ale nejdřív musím dohlédnout na ty sopky. O, práce, práce, práce. Co se to děje? Lenochu, prosím tě, pověz mi, co to zase dělají. To je tanec deště, taťko Šmoulo, zkoušejí přivolat déšť. Opravdu? Mimochodem říká se, že je vždycky na konci duhy hrnec zlata. A ten je umístěný u duhového mužička Azraeli. No jo? Moc by mě zajímalo, kde to všechno zlato má. Kde ho má? Haló? Hned, hned. Haló? O, taťko Šmoulo, to jsem ráda, že tě vidím. Díky, matko přírodo, já tě vidím ještě radši. Odpust mi, že si tak troufám, matko přírodo, jen bych rád, no, myslel jsem si, že vím, kolik máš práce, a tak jsme uvažovali, že bychom ti tedy mohli pomoct. Opravdu? Jsi moc hodný, taťko Šmoulo. Ano, myslím, že mi můžete pomoci. Jasně, Azraeli, určitě bude pršet, cítím to v kostech. Přijde déšť, já budu připraven. Duhový mužičku, a pro tvé zlato si přijdu. Určitě nebudete mít žádné potíže, jenom musíte přesně dodržet recept. Přesně? Ale no tak, taťko Šmoulo, víš dobře, stejně jako já, že žádný recept není úplně přesný. Pravda. No a teď už musím jít. Dej za mě pusu Šmouličkovi. Určitě dám. Moji Šmoulové, matka příroda byla tak hodná a půjčila mi svou knihu dešťů. Yeah!
Vím, že nemůžeme nahradit její moc, její přísady, její zkušenost a její tajemství, ale s pomocí vás všech se nám duhový den snad přece jenom podaří. Sláva! O, Šmoulíčku, já mám za tebe takovou radost. Kutile, poslouchej. Ano, taťko Šmoulo. Tady jsou plány na speciální projekt, ale musíš pracovat přesně. Ano, taťko Šmoulo. Šmoulinko, potřebuji tucet divokých fialek. Už jdu, taťko Šmoulo. Mlsoune, vyndej ten velký pudinkový hrnec a dej pozor, ať je čistý. Pojď mi pomoct. Ještě fialovou barvu a tucet divokých fialek. Prosím. Trochu modré barvy a tucet modrých zvonečků. Jsou tam. Dále zelenou barvu a tucet snítek kapradí. Ano. Trochu žluté barvy a tucet blatouchů. A honem 11 blatouchových koláčků a ještě tucet blatouchů. Cože? Nezlob se, taťko, není žlutá barva. Promiň, taťko Šmoulo, vypotřeboval jsem všechnu žlutou barvu na svůj poslední obraz. Říkal jsem mu, že by to měl raději seškrábat, ale to ne. Že prý by to bylo znesvěcení jeho umění, ach jo. Aby poslechl chytřejšího, to samozřejmě ne. Koumáku. Ano, taťko Šmoulo. Tak dost. Proč 11 koláčků? No, víš, já jich udělal tucet, ale jeden jsem prostě dal našemu Šmouličkovi. Žádný recept není přesný. Funguje to, taťko Šmoulo! To je mistrovské dílo. Ano, mistrovské dílo. To je krása. Podívej se, mrak! Speciální projekt je hotov, Kutile? Ano, taťko Šmoulo. Start! Azraeli, ušle je! No jo! Hip, hip, hurá! Už prší, přímo leje, duhový mužiček spí, takže si klidně vezmu ten jeho hrnec zlata. Ještě minutku, milí Šmoulové. Až přestane pršet a zrely, tak se podle mých výpočtů rozklene duha. Zrovna tady! Pozor, teď! Je to tady, je to tady! Musíme si poklíšit, nesmíme ztrácet čas! A Šmoulíčku, podívej, není to nádhera. To je neuvěřitelné, taťko Šmoulo, slyšíš? Ano, malíři, co je? Co pak to nevidíš? A co? V duze chybí žlutá. Chybí žlutá? Ano, taťko Šmoulo, už je mi to jasné, duhový den musí být odvolán. Koumáku, podívej, co si způsobil. Nic ve zlém, taťko Šmoulo, ale to dítě brečí, že by probudilo i mrtvého. Pověz mi, co pak jste se všichni zbláznili? V životě jsem ještě neviděl duhu bez žluté barvy. Víš, duhový mužičku, Šmoulíček snědl blatouchový koláč. Dobrá, ale co to má společného s poměrem barev? No víš, matka příroda měla moc práce, no a tak... Nedodrželi jsme totiž přesně recept. Aha, tak je to. Tím pádem ale nemohu položit hrnec zlata na konec neúplné duhy. Podívej, taťko Šmoulo, není právě tohle nejhezčí žlutá na světě? To je nápad. Výjimečně bych mohl zdvihnout zlato na druhý konec. Jdeme na to. Ano! Zlato, zlato! Uvidíš, Azraeli, budeme mít hrnec zlata! Opatrně, chlapci, nesmí se vysypat jediný kousek zlata. O, Kutile, doufám, že to vyjde. Tak je to správně, šprýmaři. Jestli to vyjde, budu opravdu překvapený. Hotovo, siláku? Hotovo! Pal! Co se to zase k čertu děje? Vyšlo to, taťko Šmoulo, vyšlo to, hurá!
Doufám, že zůstaneš na naši oslavu, příteli. Ne, děkuji, taťko Šmoulo. Myslím, že si budu muset po takovém výkonu trochu schrupnout. Mějte se hezky a nashledanou. Koukni, Azraeli, tamhle je. Věděl jsem, že to dokážu. Dneska je slavný den. Slavný den. Jak to, že je prázdný? No to snad ne. Ne, kdo mi vzal mé zlato? Tvé zlato? Kde jsi? Ukaž se. Tady nahoře, dobrý muži. Kdo jsi? Vrať mi zpátky moje zlato, ty skrčku. Tady žádné zlato nenajdeš. Nenajdu? Udělal jsi ve svých výpočtech chybu. Tohle není konec duhy, to je začátek. Konec duhy je přece tamhle na druhé straně. Čertu! Jdeme, Azraeli, ještě máme čas. Jen aby... Stejně je to všechno kvůli tobě, ty hloupej kocoure!